první rozjížďka, hobby do 14.30. Ve druhé sérii. Jsem si musel doběhnout pro papíra. Jím to mě doběhnout blíce. Tak snad to nebude horší. Ty, co jedou první doma, je v pohodě, ale ty za nima, ty už toho neví. Třetí Martin Reichmann. Už je v cíli. A jako pátý František Stoklasa. Start v pořádku. Rychlejší. Na rovinkách mu fokus trošku ujíždí. Uvidíme, co vymyslí teď. Číslem 769, který řídí Michal Werner, se nechal. Tak teď uvidíme, jestli se Kio dostane na první místo dostane. Je tam. Na druhém Michal Reichmann, na třetím Josef Bouček z Mitsubishi Colt, na čtvrtém místě Michal Werner a na pátém Michal Schulz. Sedm set šedesát sedm.
Tomáš Mít a jeho rychlá Felicie je na prvním místě. Hned za ním 744 Václav Nakládal, který se určitě pokusí dostat na první mladýho Peugeotem teďka jak jezdí. A hodně jezdějí autoprocety Šmídové. Tady jezdí ze juniorku. Ale oni budou muset JSM dotáhat do té míry. Vedení stále 767 Tomáš Šmíd, následován Michal Šifrin. Tak, pomalu nám přijíždí do cíle, pomalu, ono je to docela rychle, 711 Michal Šifr, Tomáš Mít druhý, Václav Nakládal třetí, Slava Lboš čtvrtý, Jan Beran pátý a na šestém místě Filip Nakládal. Dvojka vyrazila, to je Petr Vánočka. Hned za ním trošku strkajíce, ale nic zásadní. Jízdy Šokapu s číslem 2 Petr Vánočka jako první, 43 Tomáš Omelka na druhém místě, na třetím 7 Antonín Široký. Na čtvrtém 616 Tomáš Černý a na pátém dojíždí 61 Adam Teuchl.
A já srdce se vás. Osmička byla hodně rychlá, ale nebylo to předčasně. Petr Trhák. Vypadá to na souboj mezi Lukášem Krotilem a Martinem Lvem. Oba dva stříbrné favority si to hezky dávají. A co teď? T96 rychlejší. Odveze Lukáš Krotil, je to tak. Na druhém místě s číslem 8 Petr Trhák. Třetího vidím přijíždět s číslem 1 Martina Lva. Za ním 16 Jaroslav Pivota a 71 Josef Novotný. Tam je vždyť vítězno. No, top a je to tady. Nájezd do Jokeru, 55, Vladimír Brož. Trošku neustál, ale jede furt dál. To by to už nešlo, bych to rozbil, kdybyší nás. Thank you.
jinak na trati mi začíná být pěkný tým. Ano, 744, Václav Karpá dále jako přední, 760, 9, Michal Werner, 4, 55, a ještě si počkáme na jednoho opozdilce. Nepotřebuješ ty vole. Už je tady 711. Dva bojovníci spolu. Clio versus Felicie. A zezadu do toho přijíždí Honda. Jo, chlapci si to dávají. Uvidíme, jestli vládnou nájezd do Jokeru. Poskládali se. Očistilo se možná okno, no, pak když to už udržuje třeba takové. Set. První Václav Matys, druhý Tomáš Mík, třetí Josef Bouček. A na startu start se povedl. Uvidíme, jak první zatáčka. Tentokrát tam těsno nebylo. Ale tady to bude asi horší. Ve výjezdu na dvojce už je docela pěkná díra. Pokud jedete úplně vnitřkem, tak je tam pěkně velký schod. Thank you.
A je to tady. Stejná auta, přibližně stejný výkon. Jeden o ruce a nohy řidiče. O ten mezikus mezi volantem a sedačkou. No. Chlapci si nedarujou ani metr. Vypadají, že nebudou brzdit. Ano, brzdí ovan. Právě se tak stalo. Ale pohodě jde dál. Václav Vondrášek s Fordem Focus. Tam malinko vyšplhal. Šestapadesátka. Hned za ním. Šestapadesátka je Jan Mažan, pětapadesátka Vladimír Brož a 499 Robert Plastná hned do jokeru. Uvidíme, zda se to vyplatí. Většinou to bývá, když se dva perou, jako ty dva vepředu, tak třetí se směje. Nebo se tomu taky říká styl hyena. Kdo dojede, vyhraje. Víceméně stejná. A taky to bojí. Nevím, jak se tam... A. 54 se nám tam otočila, 64 Josef Kapál, ale zřejmě bude pokračovat. Až se tam přiřídí další borci. Jo, už se mu povedlo zařadit. Zase levou bohu. Už píkul jednou dneska levou. No, volí prořezal. Opět očekáváme velký souboj. To tady hned první škrtnutí. Bohužel stříbrnej favorit, nevím zrovna, který to byl. Stříbrnej to je Lukáš Krtil. Číslo nečitelný. Barva skoro taky ne. Na to je zvláště. Předvádí vždycky zajímavé kousky. Это ничего. Это ничего. А вот это ничего. Это все такие, а там все такие.
Versus Felicie. Vypadá to, že tak se bude mít navrch. A jak rychlej byl, tak rychle zastavil. Teď to vypadá, že už je asi jen tak nedožené. Po krosové části. Ale zřejmě to tam tak jsou, že jen tak nevyšplhá. Už se mu to skoro povedlo. Ano, už je ne. No a mezi tím ho dojíždí Pavel Šindelář a hned za ním Jiří Struska, který vypadá, že se ho pokusí podjet, ale to se mu nepovede. Trošku strkačka, zatím první Honda 141, Lukáš Vlasák. Nicí do vantu, ale pokračuje dál. Pořadí zatím Martin Reich. První zatážce. Jestli tak bude těsno. Chlapci si dávají přednost. Neženou se do toho bez hlavě. Rallycross je kontaktní sport, nějaký drobný kontakt je v pořádku, pokud tam není vidět úmysl. Tomáš Reitman
začíná vytvářet náskok. První karambol. Ještě tam nevidím na číslo. Číslo 28. Roman Slava. Nebudu říkat všechno, co tady o něm povídali. Rodinní příslušníci. Minimálně budeme večeře.